V dnešním videu budeme dělat pas na Grimise. Tady mám připravený ten papírový Grimis shake a jdeme. Tady už jsem si dal kolíky. Teď musíme jen stříhnout kousek toho. Dobře. To tady zavážu. Teď na té druhé straně natáhnout. Je to trochu dlouhý, ale to nevadí vůbec. On o to zakopne Grimis, protože on tady půjde pro Grimis shake, ten papírový, tady dáme a potom ho chytím. Tady to dám. Tak ho tady položím. A budeme čekat, počkej, jen seberu ty věci a budeme čekat, než přijde.